Ahoj, mám tady jedno splněné přání, které teď se pokusím splnit, teda jako jo. Prostě na workshopech je velký zájem o to natočit tohle video, o které se teď pokusím, ve kterém předvedu, jak vlastně se zlepšit v rytmu, jak si upevnit notičky, které jsou uvnitř taktu. První, druhá, třetí, čtvrtá, já pa, většinou úhoz nahoru, který nám dělá problém. Takže nastavím metronom, úplně 0. cvičení, nastavím metronom na 200. Metronom mi bude klikat všechny osminky, to dost bláznivé, ale chviličku to vydržíme, ukáže nám to jasně, jak máme hrát, a pokud je tam nějaká čtvrťová nota, tak vlastně se tam ozve jedno kliknutí navíc. Budu to ukazovat na skladbičce ve 4/4 taktu, která se jmenuje 8 of January a má předtaktí, které můžete třeba pro začátek vynechat, že můžete začít hrát, ta melodie je takhle. Pokud se dokoukáte do konce tohoto videa, budete určitě tu první část této skladbičky už znát z paměti, protože ji přehraju několikrát. Takže takhle to je a můžu vynechat to, že bych začal bez toho předtaktí třeba. A nebo to předtaktí tam právě přidám. První, druhá, třetí, čtvrtá, první, druhá, třetí, čtvrtá. Tak, teď ukážu to na těch šílených 200. První, druhá, třetí. Tak, tam se mě objevila, pokud jsem hrál čtvrtku, ta prázdná osminka, kdy jsem vlastně i zvedal na prázdno trsátko nahoru. Dávám metronom na 100. Tak, to jsou čtvrtky. Cvičení už jako fajn, udržet to. Když to udržím, tak jsem šikovnej. 2, 3. A tak dále. Dávám metronom na 50. A to už začíná být zajímavé. Zase ho nechám na první dobu. První, druhá, třetí. Takže on bude na první a na třetí době. První, druhá, třetí. Tak, to je fajn. Když se dostanu sem, je to fajn. Ale pořád jsem neprozkoumal úhozy nahoru a co se vlastně v tom taktu děje. Takže já můžu tohle, konečně zajímavé cvičení, můžu dát jakoby na přiznávku. To znamená, že to, co tady bude klikat, tak já budu ťukat do protivky. A na to tlesknutí si představím bas. Pim, pam, pim, pam. Tak, a já další cvičení, ještě zajímavější. Teď už budeme kontrolovat i úhoz nahoru, protože to kliknutí, to ťuknutí si nadělíme na 4 doby. 1, 2, 3, 4. První, druhá, první, druhá, první, druhá. Akorát potřebuji ten klik dostat například na H. Tak tím začnu. H první, druhá, první, druhá, první, druhá. Ale sice mám tam ten klik, ale ještě to nemám v hlavě přepnuté.
A to docílím tím, že si buď to udělám basní druha, a že si tam řeknu ten bas, hluboký, anebo si tam dám jenom důraz. Takže nadělím na 4. Začnu. H první, druhá, první, druhá, první, druhá, první, druhá, první, druhá, první. A už kontroluji klik. Na tohle cvičení, na to takzvané přemnutí, ani nepotřebuji mandolínu, protože si můžu do toho třeba zpívat. První, druhá, první, druhá, první, druhá, první, druhá. Kočka leze dírou bez oknem, nebude-li pršet, nezmoknem. První, druhá, nezmoknem, druhá, první, druhá. A další cvičení, že to dám na první. Zase nadělím na 4. Začnu ní druhá, první, druhá, první, druhá, první, druhá, první, druhá, první. Tak, to je pro začátek asi všechno. Těším se, jak vám to pěkně půjde. Mám mnoho a mnoho žáků, kteří toto cvičení zařadili do svého repertoáru, začali to cvičit na všechny svoje skladbičky a zlepšili se jako hrom rytmicky. A stali se oblíbenými a vyhledávanými hráči. Ahoj, čau.